Čus, dámy a páni, dneska si ukážeme, jak nainstalovat nějaký ty modíky do GTAčka, respektive takový jeden velký mod, díky kterému si můžete v tom GTAčku zabludnout a dělat různý píčoviny. Tak jdem na to, doufám, že vidíte moji plochu, jestli už je všechno faká. Ok, tak první jsou tyhle dva odkazy. Je to úplně nejlehčí stránka, z které se dají ty odkazy stáhnout. Takže sám od sebe ji doporučuji a myslím si, že je to asi nejlepší nápad. Takže klikneme na download, tady se nás to bude ptát zase, jasný, pohoda. Oboje ty stránky vám dám do popisku. Jasný, tady scrollujete dolů. Jasný, a dáte tady download. Klasicky vyberete složku kam. Stažený soubory, no. Tady nás to k čemu přesměrovalo, jsou do singleplayeru, jak můžete vidět, nejsou do multiplayeru, to si můžeme ukázat až někdy jindy. Tak dobrý, dále stáhnout, všechno je to jinak ve Winraru, to se dá klasicky stáhnout tady na úložtu, stačí tam zadat Winrar. Můžu názorně ukázat, když mi to dovolí internet, což asi ne. Jasný, no. OK, no. Tak nic, pohodička. Aspoň víte, že všichni mají problémy s internetem, no tak kdo si je ochotný platit 1000 korun měsíčně za lepší internet, tak pohoda, ne? Vidíme, že už to skoro bude, mezi tím si můžeme ukázat jinou věc. Já jakožto pravý pařmen, který nemá peníze na nic jiného než na hry, i když ani na ty ne, tak jsem si GTAčko nekoupil, takže ho mám klasicky stáhlý, je to přes torrent, úplně nejjednodušší věc, kterou můžete udělat. Takže všechny tyhle složky, co jsme si stáhli, se pak extrahujeme a budeme dávat přímo do složky s GTAčkem. Takže tu najdeme takhle, přes klasický kliknutí pravým tlačítkem a zajetí tadyhle na otevřít umístění souboru. Pak je druhá cesta to hledat těžce přes počítač, ale pokud máte zástupce, tak je to úplná pohodička. Tady vidíte, že už já je tam mám hozený ty módy, ale udělám si to znova. No, takový pofidernější GTAčko, bylo to díky tomu, že jsem vlastně nevěděl vůbec co ho stáhnout, ale funguje. Jenom trošku ruský, no tak to se dá přežít, ne pohoda. Tak se nám to stáhlo. A druhá šance, jak to GTAčko je najít, že jdete klasicky do Steamu, kliknete na hru, někde třeba room, máte vlastnosti, local files a dáte browse local files nebo nějak tak, no. A to vám vyjede vlastně složku s hrou, no můžeme se na to přímo podívat. Vidíte, a tady máte přímo tu hru nainstalovanou, tady přímo v těch složkách. A je to taková složitější metoda, ale jako dá se to, no. Není to nic zrovna, co byste mohli podělat. Takže vlastně tato verze funguje i do Steamu. Takže pohodička. A už to máme stažený, tak můžu vypnout. A jdeme extrahovat. Tyhle dvě složky vytvoříme si novou. Což je zásadní mít ve všem pořádek. Dáme si tam módy. Já na tu klávesnici tady nevidím přes ty jeblý barýle. A teď budete se mnou vybírat, co si vlastně máme nainstalovat. Dobře, tak jo. Takže vybereme si tyhle dvě složky. To readme nemusíme, můžete si to klidně za kameru mimo dívání na toto video přečíst. Hodíme do módy, necháme extrahovat. Dobrý, ok. Druhá složka je trošku složitější. Jo, složitější. Musíme kliknout na bin a vybereme si jenom dinput 8, a script hook. Protože ta prostřední, ten native trainer, místo toho máme vlastně to menu. Jelikož v tomhle tom se nedá vůbec vyznat, měl jsem ho taky. Je to docela dobrý, není to špatný, ale pro to rozhraní ta grafika je toho trošku jiná, je to mnohem lepší. Jako podle mýho, mnoha lidí si to nemyslí. Takže máme extrahované všechny složky, tady je vidíte, můžete si je obsat, přiblížit jakkoliv budete chtít. Otevřeme si umístění, OK. A jednoduše, co uděláme, označíme
a všechno hezky přesuneme do toho GTAčka. A chceme nahradit soubory v cíli, dobře. Tak jo, máme nahrazený soubory. Já to teďko spouznu a ukážu vám přímo ze hry, jak se to celý ovládá. A jak se s ním pracuje, vlastně musím si to znova celý nastavit, ale to vám každopádně ukážu taky, takže díky vám, že jste viděli tuhle první část a vrhneme se na tu druhou, takže zatím čus. Jsem teď teda ve hře, jo, a my si jdeme ukázat, co všechno tenhle umí, no tak všechno si asi neukážem, alespoň většinou bychom mohli trošku se hýbnout se zvukem dolů, jelikož jsem si teď všiml, že to vlastně docela křičí, takže trošku s tím hýbnem dolů a můžeme se na to podívat. Celý mod se vám načte při zapínání samotné hry, nemá tam žádný okýnko nic, ale stačí smačknout F8. F8 se dostaneme do základního mod menu. A jak vidíme, tak je to docela pěkný, je to lehký hlavně. Dá se v tom vyznat, pokud umíte základní anglicky. Tak jo. Dáme settings, takový základ, který by nás mohl zajímat. Vidíme, že je takový modro-černý, tak se můžeme kouknout. Černý, zelený, třeba červený, halloweenský dokonce, to je vado, elegantně fialový, tak si tam necháme tu fialovou, to se mi docela líbí, ke všemu fialová je jedna z mnoha barev, které jsou nádherné, opravdu nádherné. Tak jo, tak máme. Teď bychom si mohli vysvětlit možná, jak se pohybuje v tom menu, je to klasicky šipkama, potvrzuje se Enterem, Backspacem, což je nad Enterem takovýto tlačítko, tím se vrací na zpátky, OK? Tak jo, tak jsem si ukázal, jak to teda vypadá. Ty mám nějaký kolory, s tím bych se asi moc nezabýval. To je asi samostatný barvy toho celého meníčka, jak si tam zase hodíme tu fialovou. To jsou takový trošku zajímavé věci, ale nechci se v tom moc patlat. Stalking, ježišmarja. Dobrý, v tom se nebudem hrabat, jo. Je to zajímavý každopádně, ale nevím se z toho. Tady si můžeme nastavit přímo, kde bude umístěný to menu, vidíte. Tak čumí na prdel. Teď tam žádnou nemá, šéfe. Takže tímhle si nastavujeme přímo to meníčku. Tady je průhlednost, jak vidíte. Teď není, teď je průhledný. Ta průhlednost je docela pěkná. Celkově tohle je pěkný. Jenom bych si nastavil tohle, že to je snad ve vehiklu, že se objevíte přímo v něm. Teďko nevím, tak to zkoušíme všechno. Misk options, tam jsou základy a takový hýbání se světem. Exposing, viewpoint, pickups. OK, tady jsou takový všeobecný nastavení ohledně celého světa. Musím si přiznat, že jsem to moc neprověděl, ale můžu to zkusit. Fireworks. Jo, vidíme tady někde fireworks. Jo, nad sebou. Nám lítají fireworky, jakože ty chytle. Pak tady máme jump around. Tak to je luxus, no. Tak to jsem nečekal, no, tohle. Trošku námořníci. Takový SpongeBob mi to přijde trošičku. OK, tak jo, jsme to zkusili. MP Multi, jasně to vyřadí elektriku, koukněte na ten nápis té nemocnice tamhle. Pěkný, ne? Je tady spousta věcí, jo, tak to je základ. Lighting options to ani nebudeme ukazovat, to nemá smysl. Čas, tak čas je tady základní, že si můžeme nastavit hodiny. Do dne, minuty, dokonce i minuty, jak jde rychle čas si můžeme nastavit možná, nebo jak jde rychle celý svět. Jak jde rychle celý svět, no vidíte to? Si myslím, že je docela pěkný. Zkusíme to třeba s klukama, no. Mohla být sranda. Já to GTAčko nemám tak moc rozehraný, ale docela pěkný. Myslím si, že když si tam zvednete detailu toho GTAčka, by to mohlo... A jo, ono je to i takhle pěkný, ale oni to mají pořešený v Rockstaru, docela, že to vypadá pěkně. I na ty nejmenší detaily, což já nemám, na to na nějaký střední nebo to. Já jsem vůbec rád, že mi to ten počítač rozvede. OK, takže to byl základ. Teďko mi přímo nahráli policajti, jelikož se koukneme na základní věc, která v GTA 5 se nejde. Vypnout si policajty na úplně, jakože navždycky. To jde jenom tím cheatem, že si dáte jednu hvězdičku, což asi taky takhle funguje, ale tady si jdou přímo vyndat ty policajti.
Never wanted, OK, a teď si můžete dělat taky pičově nechcete. Policajti vás prostě hodit nebudou. Jako vaše bejvalka. To byl blbý vtip, dobře. Takže tak, necháme si to na plyn. No a jedeme zase od spoda. Weather options, tak jo. Tak to by mohlo být taky vtipný. Teď si můžete nastavit počasí. Což asi každý možná došlo. A je to docela taky zajímavý, jelikož si tady můžete dát dokonce i vánici. Což je pěkný, to v GTAčku normálně nemáte, jedině v tom prologu, v tom začátku máte. Úplně na začátku, jak je ta banka. New Yankton, jestli se to jmenuje. Tam máte přímo takováhle počasí, sněžení, anebo dokonce multiplayer. Ten Halloween, ten mě rozsekáváte. To je úžasný, ale tohle, nevím, jestli to vidíte stejně jako já, ty barvy, já jsem musel dát brightness úplně na max. Ale to je pěkný. To je pěkný počasí, snow on terrain. Tak dokonce i snížek bílý, sněhobílý, jo. Tak vidíte, že si můžete vybludnout s tím modem a dokonce to utáhne i můj slabý komp, jo. A si myslím, ale že to je luxus. Dokonce rychlost větru. Tady to nejde rychlejší nastavit. No, tak nebudem to pokoušet, jo, víme, jak to vypadá, když nám padá. Dokonce i gravitaci, ty. Tak to je síla, ta gravitace. To je luxus. Dobře, dáme tam vlastně tu zemi. Nechce se mi jakože čekat. Ježiš, jak se s tím vůbec hýbá. Dobrý, máme tam zemi. OK, for waves and beaches. Hele, já si vám přiznám, já jsem tohle normálně ani nezkoumal. Ale tak to máme počasí, weapon options, individuální weapon options, to je, že si ke každý pistole můžete nastavit všechno jinak. Třeba si tam můžete k tomu hodit crowbar, nebo tak k té zbrani. Můžete si jakoby vyměnit úplně celý skiny těch zbraní, takže to je docela zajímavý. Loadouty, to myslím, že se na to nebudu koukat. Give all weapons, dá všechny zbraně. Spolehlivě funguje. Scanner, briefcase, jasně. No a teď se dostáváme zase k tomu. Nekonečný náboj. Úžasná věc, ale úžasná věc. Taky chybí. Tohle to vlastně doplňuje všechno možné, co chybí z GTA San Andreas a takových ještě těch GTAček, kde to šlo nacvakat pěkně na klávesnici, nebo dokonce ještě do toho telefonu, ale šlo to tam spoukládat jako kontakty, tady si to prostě vložíte maximálně na jednokrát. To vám taky můžu ukázat, to spousta lidí neví. Že si vlastně vytočíte kontakt, dáte vytočit, já nevím, jak se to vytáčí. Normálně na férovku, nevím, jak se vytáčí čísla. Mezerníkem jasně. Tak si třeba vytočíme 2, 5, 8. Ježišmarja, čím se to může vytáčet? Člověče, já vůbec nevím. Jo, asi tak mezerníkem. Vidíte, že tam vlastně nikdo nebyl. Tak dáme zase mezerník. A když zmačkneme hvězdičku, tak se nám to naše číslo tam ukáže znova. Takže tím vlastně se dá pamatovat jeden blbej cheat, ale podle mě je mnohem lehčí si to hodit do toho počítače takhle. Když na PlayStationu jsem to mnohokrát využil. Takže tak, na PS4 myslím, na PS4 to jde taky snad hodit, ale to jsem zkoušel. I když ji máme. Infinite Ammo Clip, tak to jsme se zkusili. Explosive Melee, to je klasicky jako jsou ty cheaty, Explosive Ammo. Jako ten full bullets, to je, že jich vystřelí jakože víc najednou. Tady na té zdi by to třeba bylo vidět, vidíte kolik jich vystřeluje, no. Má pár řádek, to je taky zajímavý. Flaming bullets, jasně. To máme, hořící koule. Weapon damage, jasně, teď si můžete přímo trackerovat damage. Bullet time, taky pěkný. Vystřelím, zase tady si mi čas, to je snad Max Payneovi. Jestli se nepletu. Triggerbot, to vám zastavuje na hráčích vlastně. Nebo jakoby to spíš dává headshoty na ně. A jim jak to správně na hráčích, na těch. Jo, jasně, to funguje tak, že to střílí místo vás, když to najde hráče. Pohoda. Rapid fire, to je jako, že to střílí neustále, spoustu kulek najednou, vidíte, jak to auto zase gameplay. A pak se dostáváme k tady těm zajímavým zbraním, na kterých dřív byly módy.
A ty jsou všechny, třeba Soul Switch Gun, to je zajímavá. Na jaký pistoli to máme? Combat Pistol, ok, Combat Pistol klasická. Hodíme tam kombatku a zamíříme na kohokoliv. Bum, jo? A jsem řidič tohohle auta. A spíš řidička, jo, nebuďme feministi. Jo? A zase se vrátím zpátky do Franklina. Vidíte, prostě jednoduchá věc. Tady klasický střílec s tou zbraní normálně. Teď když zamíříte, jak se ten mod aktivuje. Pak co by mohlo být zajímavý, ta Magnet Gun, ta je zajímavá sama o sobě. Jo, vidíte? Kliknete a všechno odletí. Myslím si, že teď ten mod taky novější, já už to tam mám asi přes 2 měsíce ten mod, tak teď se tady změnilo, že se líp chytají ty auta. Dřív jako, že se tam ta kulička ukázala jednou za čas a to jste mohli být rádi a teď se tam ukazuje furt. Dobře, tak jo. Teleport gun taky zajímavá, heavy pistol. Kdybyste se ptali, proč to furt vypínám, tak je to kvůli tomu, abych na to nezapomněl, pak si neudělal nějaký čurpes tady, jo? Víte, a teleportuju se kam chci. Na budovu, kam jsem se nemohl dostat, teleportuju se, dokonce i na nadpis, ale pohoda, no sice kloudu dolů, ale tak pohodička, myslím, dělej, tak to funguje, ne, aspoň. Já ti tady dělám reklamu a ty ani nefunguješ, ok, tak a tady to asi není vymodelovaný. Dobře, tak si jednou umřem si, dobře. Takže tady si můžete vyzkoušet různý zbraně, máte jich tady více než dosti a dokonce jdou nějaký i nastavovat. Třeba Gravity Gun tady taky nastavovat, hodíme si ji na Marksman, ta je tam přednastavená, myslím, že se s tím hejbat nedá. Jo, dobře, pamatuju si, jak se s tím ovládá. Tak jo, je to něco podobné jako ten Gravity Gun. Ten, co jsme měli předtím, neboli Magnet Gun. Ale je to jiný v tom, že se to vlastně, že to doletí dál. Mnohem dál. Když si to tady nastavíme. Tady máme Launch Force 69, tak si tam hodíme si tam třeba 10 000. Nebo nějaký maximum tam nacvakáme s těma nulama. A teď si to vyzkoušíme, jo. Teď si to vyzkoušíme. Ale bum, a letí prostě až za hranici načítání. Bum, vyzla. A jinak to rychlé nastavování se dělá tím, že se zmačkne Enter a napíše to tam libovolnou číslici. Jsem pohoda, no. To asi všechno. Teleport Options. To funguje dobře při misích, když máte mission objektiv, tak se portnete. Waypoint je taky zajímavý. Hodíte si Enter na nějaký waypoint, boom, jsem tady, jo. Vidíte? Pohodička. Myslím si, že tady není nic co vysvětlovat. Vehicle Options, dobře, tak tady máme zajímavých pár věcí navíc, že... já jsem si vymazal i uložený auta. Nevymazal! Tak to je pokrok, šéfe, ty vole, tohle pokrok, ne prorok, ty vole. Jak se naučit mluvit, díky za to. Dobře, tak jo, máme tady auta z multiplayeru, přímo si je můžeme ukládat, ale to si ukážeme během chvilky. Takže jo, tady máme základní nastavení pro auta. Máme tady tachometry, to můžu tam rychle takhle jako překliknout. Kde to bylo? Speedometers, ok. Tak si můžete tady zapnout tachometr, já se vezmu do auta, aby to bylo vidět. Vidíte, jednoduchý tachometr, digitálka, můžete si nastavit, jestli chcete zelený, bílý a tak dále, pochcaný, vychcaný, zachycaný, nevím, můžete si nastavit úplně co chcete. Tak si tam dáme ten analog. To je asi všechno k těm tachometrům. Tady můžete teleportovat takový kraviny, prostě ukážím si jenom to důležitý, abych mohl o tom kecat celý den normálně. O těch autákách. Takže Vehicle Spawner, tady máme klasické autáky, máme na výběr. Dokonce se nám i tady zobrazují po fotce, teda většina se zobrazí. A je tady, jak říkám, hodně aut z multiplayeru je tady nasekaných, jo. Fakt spousta. Dokonce když ho máme, tak si ho můžeme i takhle uložit, save correct vehicle a prostě si ho uložíme. Tam máte i název, jmenovku. Myslím, že úžasné. Tady je přímo tunírna. Máte tady i Bennyho garáž, u spousty aut je toho tam strašně moc, třeba řadící pák a tak dál. Pak máme klasické nastavování.
Jako byste byli v garáži, prostě tady máte plejtu, všechno možné. Fakt luxus. Vehicle Weapons, to je taky zajímavá věc. RPGčka. Pěkný, ne? Ta sranda, jo. Mé držím plusko, asi mi to tam naspavne, pustím plusko a už to jede. Nějaký LS plus, minus, prostě tě, hele. Kdo to využije v praktickém životě? Prostě plusko a je to jedeš, ne? Pohoda. Tak jo, Vehicle Multipiece, to je zajímavá věc. Když vás nebaví, jak vám auto zrychluje, jo, tak si tam, mrknu si tam 58, ale už to zrychluje. Víš, jak tam sekáme ten tachometr, pohodička. To je, myslím si, že taky jedna ze zajímavých feature tady v tom módu. Ve spoustě módů jsem to neviděl, tenhle ten je fakt zajímavý. Neony, to si myslím, že si na to přijdete, až si to nainstalujete. Určitě si zapnu nesmrtelnost, auto repair taky. To je zajímavé, že ta nesmrtelnost funguje, ale to auto se poškozuje, takže dobrý si zapnout i ten auto repair. To je takový pojištění, jo, že to tak funguje. Je nějaký Red Bull mod, to mění barvy, slided tires, to je, že jakoby vám klouže, jako byste driftovali, pěkný, strašně pěkný. Mám zaplay boost jakoby na klaxonu, takže to boostuje to auto. Fakt zajímavá věc, taky spousta modů tohle nemá. Pak se dostáváme přímo k hráči samotným a ten tady má taky spoustu nastavení. Tady jsme si zkoušeli ten Never Wanted, automaticky zapneme nesmrtelnost a je tady spousta věcí, jak i na ukázku, třeba neviditelnost, no ragdoll, že když vás někdo srazí, tak se jako nespawnete na zem, seatbelty, to je dobrý klasy, že nevyletíš, jsou to vůbec, jakože v pohodě. Jako mohl bych to zkusit, jo. Díky. Víte, že to prostě z toho auta nevypadl ten panáček. Je tady spoustu dalších věcí, ale myslím si, že to za to nestojí. A přímo od modera, který tohle udělal, tady máte Ghost Rider mod, je to taky zajímavá věc. Jo, je to zajímavé, když se vám to zrovna nebagne jako mě. Víte ten fialový plamen a všechno. No, to se stane, když máte tak výkonný počítač jako já, jo. Tak dobrý, tak jo, zmizelo to naštěstí, ale to je docela pěkný, když vám to funguje. Nevím, proč mi tohle to dělá, určitě vám to dělat nebude, myslím si, že je pohoda. Další věci, co tady jsou, máte tady přímo skiny, voice changer, jak vám ten páček mluví, a dál třeba super run, taky takový pofidernější, ale jako funguje to. Jo, dobře, si dám ty hra na košičku. No, super jump taky funguje, mnohem líp než ty jejich cheaty, jenom jakoby cheaty. A pak tady máme přímo online, ale ten sám o sobě nefunguje. Ten funguje jenom když máte i druhou část tohohle módu, ale ten vlastně bych radši nepoužil, protože je fakt dělaný na ban. Existují mnohem lepší módy jako na multiplayer, ale pro single je tohle to nejlepší možnost, kterou si můžete vybrat. Tak jo, já si myslím, že tohle asi bylo všechno. Má to spoustu výhod, máte tady většinu aut z multiplayeru. Je to, myslím, že mnohem víc než dostačující. Třeba takhle na ukázku, že tam jdou i ty Bennyho garáže a takové věci. Že si myslím, že to obstojně funguje, s tímhle jsem si vyhrával docela pěkný, si myslím. Jako není to žádný extra moc bůrák, jo, ale taky já můžu ukázat, s tím jsem si vyhrál, ale už vidím, jak to půlka z vás teďko vypne. Ale já si myslím, že to stojí za to. Tady to někde mám. Drifting, tyhle, to jsou pojmenování. Jako vidíte, aspoň si s tím můžete vyhrát, jak chcete. Bohužel to načítání dělá trošku bordel, protože to přece tyhle auta vlastně v téhle hře ani nejsou. Ale jako, nevím, mě to nevadí. On se to načte za tu sekundičku, no. To si s tím trošku vyhrál, vím, není to nic slavného, ale ty kola se mi tam nelíbějí, i když já jsem prostě chtěl, aby to vyčinilo. Teď průhledná kapota, takový věci a takový prostě.
Kdybyste chtěli ukázat nějaký to tunění přímo, jak se v tom dělá, tak vám na to udělám timelapse třeba v příštím videu. Tohle byl klasický návod, jak si dát mod menu do GTAčka. Vím, dělá to spousta lidí, ale já jsem si řekl, že to udělám takovou jinou formou trošku. Doufám, že se mi to povedlo. Jiná je v tom, že jsem vám to tak trošku představil, nejenom to odklikal na 2 hodiny, prostě se vám to snažil ukázat. No a pokud se vám to líbilo, tak zanechte like, pro další návody videa zanechte odběr, můžete ho tam nakliknout. No a uvidíme se u dalších videí a čus!